Prodej bytu 3+1 s balkonem na sídlišti Vltava v ulici Františka Ondříčka. Pojďme se na ní podívat. Byt se nachází v posledním patře bytového domu a je určený k rekonstrukci. Nabízí praktické rozložení místností a orientaci na 2 světové strany. Na západ jsou situovány kuchyně, jeden samostatný pokoj a druhý pokoj, do kterého se vstupuje z obývacího pokoje. Naopak obývací pokoj s balkonem je orientovaný na východ. Samotný bytový dům je udržovaný a v průběhu let prošel rozsáhlou rekonstrukcí. Od fasády a výměny oken až po nové páteřní rozvody. Sídliště Vltava patří mezi vyhledávané části Českých Budějovic. V docházkové vzdálenosti najdete školy, školky, obchody i restaurace, nechybí ani oblíbený park 4 dvory nebo cyklostezka podél Vltavy. Tak co říkáte, to byt, který hledáte? V tom případě mě neváhejte kontaktovat.